tahle úplně nejmladší hořovická kapela rozhodně nechce jen ohlušovat sebe a své náhodné posluchače efektní vřavou. Hraje pro mladé, pro potěšení z rytmu a hudby. I když je to na první poslech na míle vzdálené slavíkovské tradici. Doba je jiná, rytmus je jiný, ale muzika zůstala. A Hořovice jsou muziky plné.